Hned se vám představím. Holky, nechcete jít dozadu? Ne, díky. Hned se vám představím. Já jsem totiž Jirásková. A za chvilku přijde Jirásek Alois. Můj muž, ten slavný... Alois. No, ne kosmonaut. Spisovatel. Ano, on je úžasný. Slyšíte to u? Úžasný. No, někdo je prima, někdo je bezva. Jako tady kamarád v první řadě, jak si jmenuješ? Dan, ano. Dan je také úžasný. A víte co? Řekneme mu to všichni, ano. Dane, ty jsi úžasný. Slyšíš to, Dané? Jsi přesně jako můj Jirásek. Jak on krásně umí vypravovat staré pověsti české. Však sami uslyšíte, počkejte. Necítíte něco? No náhodou. Je, já už to vidím, tady to je. Já tady vařím čočku. A ta se začíná pěkně připalovat. A za chvilku, co? Mňam, za chvilku přijde Jirásek Alois, můj muž, ten slavný spisovatel, a bude chtít ochutnávat, chutnat, koštovat, a já nevím, co ještě. Ale počkat, víte co, já mám nápad. Já mám nápad, totiž musím vám něco prozradit. Jirásek nemá rád, když se mu říká mistře. No a já mu tak říkám, pamatujete si možná někteří, a já mu tak říkám a je legrace. Ale když se domluvíme a budeme mu tak říkat všichni, třeba na tu svoji čočku zapomene. Zkusíme to? Ano. Výborně, tak víte co, když dám ruku takhle nahoru, tak všichni najednou řeknete nahlas ano, mistře. Zkusíme, pozor. Ano, mistře. Ale když udělám takhle. Ano, mistře. Tak víte, že máte mlčet jako ryby. Pozor, vyzkoušíme si obě nejdřív. Ano, mistře! Vás není slyšet pořádně. Ano, mistře! Pořádně, a teď? Tak, a prosím vás, dneska jste to, ano? Dneska jste to. Je, hele. Ohoho, Jirásek jde. Jirásková, vy zde? Ale co pak já, podívejte se, kdo přišel. Vy jste tu také. Ano, vy jste. Mistře, mi prosím pěkně, neříkejte. Jirásková, řekla jste jim vůbec, o co tady dneska půjde? Ano, mistře. Mistře mi neříkejte. Omlouvám se. Dobrá, Jirásková. Doufám, že jste mě pochopili. Ano, Jirásková, jestli pak víte, na co já mám... Ano, mistře! Mistře mi neříkejte. Jirásková, doufám, že jste mi uvařila mojí ovo... Ano, mistře! Ne, nemluvme už o jídle. Ne. O jídle už ani slovo. Tak je to správně, Jirásková. O jídle už ani slovo. Už mě z toho vašeho pokřikování rozbolela hlava. Tak je to správně, Jirásková. O jídle už ani slovo. Tak.